Jeden z nejčastějších dotazů je, jestli sundávat nebo nesundávat motorkářovi přilbu, pokud se dostaneme k nehodě. A já tady mám Jirku a rovno se ho na to zeptám. Tak Pavle, když začneme sundávat tu přilbu, tak jednak musíme myslet na svoji bezpečnost, podívat se, jestli ten pacient někde nekrvácí, co bychom mohli zastavit, a pak teprve budeme řešit přilbu a to, zda ten pacient dýchá nebo. Takže nekrvácí, berme, že nekrvácí a komunikuje. Tak když bude při vědomí, bude dýchat, tak tu přilbu nemusíme hned sundávat, můžeme počkat na záchranáře. Ale určitě se podíváme, odklopíme hledí a třeba mu povolíme ten krční popor. A kdyby chrčel nebo nekomunikoval, tak co s tím? Tak Pavle, ukážeme si jak. Prosím tě, povol mu ten popruh, co má na krku. Chytni mu bradu ze spoda. Tak, levou ruku pod krk. Držíš? Držím. A já v ose budu tahat tu přelbu z té hlavy. Přibírám a držím. Můžeš pustit. Tak přelbu máme sundanou. Co teď? Jak budeme postupovat? Tak zprůchodníme dýchací cesty tomu pacientovi, zjistíme, jestli dýchá. Jirko, díky moc, že jsi mi odpověděl na všechny moje dotazy. A pokud i vy byste se chtěli dozvědět o první pomoci víc, tak kompletní první pomoc najdete zde.